Ahoj, ahoj, zdravím všechny herní farmáře a farmářky, zdraví vás Tonda Klásek, Freeling a moje hospodaření tady na statku, kde plním zakázky města. No a hodně moc se dneska těším s váma na video, protože jen co doděláme tady tuhle tu sklízeň, tu zakázku, tak půjdeme spát a zítra si přebírám do pronájmu místní pekárnu a budu se opět po čase věnovat svému řemeslu, to znamená budu péct chleba a upřímně už se nemůžu dočkat, protože hodně mi to chybí a se zvědaví, jaká pekárna, jaká péc, jak to tady prostě vůbec bude fungovat, jsem na to nesmírně zvědavý a hlavně na to, jak to všechno půjde. A samozřejmě bude to vítaný příjem, byť samozřejmě část toho příjmu budeme odevzdávat, ale pořád si myslím, že to bude velmi, velmi zajímavé. Vy vidíte, že pokračuju v té zakázce z minula, kdy potřebujeme trošku vylepšit ten náš účet, protože momentálně jsme v podstatě těsně před nějakým nepříjemným mínusem na účtu. Nevím potom, jestli by se nepočítali nějaké úroky nebo něco podobného. Počkejte, tady jsem vynechal, tak tady to ještě vezmu. Takže jsem vzal tu zakázku, protože samozřejmě tím, že já se budu posunovat do dalšího dne, tak se mi zase započítají veškeré pronájmy, takže budu potřebovat aspoň na ty pronájmy a i tak nevím, jestli se nedostanu do mínusu. Takže ještě budu muset vymyslet, jak to řešit dál, než budeme mít hotovou tu naši celkovou zakázku pro obec a to si můžeme, já zastavím, podívat tady. Vidíte, že my čekáme na ten čirok, ale co je horší, tak my ještě čekáme i na tu řepku. Dobrá zpráva je, že tu řepku už jsem na tom poli, kde jsme měli brambory, tak jsem osel. To jsem vám ukazoval minule, kdy vlastně jsem se o to políčko kompletně postaral. To znamená, že po sklízni těch brambor jsem tam provedl orbu, kultivaci, hnojení, sedbu. Ještě mě tam pak čeká jedno hnojení, aby teda byl ten výnos co možná maximální. No a doufám, že potom už budu mít tedy splněno a budeme moct konečně odevzdat jak čirok, tak řepku, aby jsme dostali těch kýžených 100 000, protože ty penízky opravdu potřebujeme. Máme už téměř splněný i level 4, protože máme brambory, máme siláž, máme slámu a jediné včeličky, těm chybí ještě něco málo medu, čili my můžeme velmi záhy po tomhletom úkolu splnit celý balík úkolu příštího. Takže věřím tomu, že finančně si pomůžeme a budeme se moc zaměřit na rozběhnutí té pekárny, nákup různých surovin, které budou potřeba, protože určitě budu potřebovat buď pšenici nebo mouku, no a plus další věci, jako je třeba droždí a tak dále, takže budou finance potřeba. No a taky vlastně ani nevím, jak to tam mají specí, jestli mají plynovou, elektrickou nebo takovou, jakou jsem měl v Polipsech, tedy na palivové dříví, no jsem na to zvědavý, opravdu. Takže takový je plán, že bychom tedy se dostali tím pádem ke splnění těchto dvou levelů na jednu. Potom nás tam čeká ten level, opět ukážu, číslo 5, kde máme hroznové víno olivy. A to by taky byla možnost, že právě než nám vlastně nějaké ty olivy a to hrozno vyroste, tak mezi tím budeme vydělávat nějaké ty penízky na chlebu. Co se týká nějakého nákupu vinic a olivovnic, tak to nebudu pořizovat já, protože jak víte, já jsem na statku v nájmu a já bych z toho nic neměl. To znamená, že tohleto zařídí místní družstvo. Co se týká vinic, tak vinice oni mají. Ty olivy,
normálně tady samozřejmě nepěstují, ale vzhledem k tomu, že tedy je to tady speciální požadavek na lisování oleje, tak je zařídí také. A já v podstatě je tam sklidím, akorát, že za tento úkol nedostanu žádné peníze. Ukážu to zase ještě jednou na tom seznamu. Bylo by za to 69,5 tisíce euro. Já nedostanu 69,5 tisíce euro, protože nebudou to moje vinice ani olivnice. Prostě já tam budu pouze jako pracovní síla a dostanu 10% z této částky, čili zhruba jsme se domluvili na nějakých 7 tisících, které dostanu za to, že to sklidím, ale všechno dostanu k dispozici. I techniku budu mít z družstva, to znamená zřejmě nějakou modernější. Tak, já to ještě vypnu. No a mezi tím budeme právě vydělávat na tom pečení chleba, takže ono se to velice dobře sešlo. Já jsem rád, že to takhle vyšlo. Pojďme dosypat ten poslední zbytek. Já si kukuřici nechávat nebudu, byť mi nějaká část zůstane, tak ji prodám. To znamená, že ještě bychom si mohli finančně vylepšit, aby jsme se dostali do co nejmenšího mínusu. Tak, já si tady odstavím kombajn. Nebudu ho teď odvážet, protože chci jít nejdřív odvést tu zakázku, ať už je to hotové. Tak, vypneme motor, přesuneme se do traktoru. No a protože jste na odvozu se mnou nebyli, tak se podíváte, kdeže to je, kamže se to vozí. Tak, a já už teda se řítím na místo učení, kde vyložíme a dokončíme zakázku. Penízky tentokrát si nechám vyplatit online z účtu na účet, to znamená, že do večera je budu mít na účtu, ještě než půjdeme spát. Tak, tady si myslím, že ano, tady byl ten vjezd, tak musím opatrně, tady není příliš prostoru. Tak, zóna 30, to nám nehrozí, že bychom snad jeli rychleji. Tak, a tady potřebuju se stočit. No, je to tady hodně, hodně úzký. A tady ten vykladací bod, ten je taky zajímavě udělaný, takže já jsem si to řešil takovým způsobem, že jsem tady takhle najížděl, abych nemusel s touhletou vlečkou souvat, protože to by byla divočina v tom případě. Tak, výborně. Tak a to srovnám trochu. A můžeme vyložit. Ještě možná trochu pojedu takhle. Dobrý. Takže odplachtujeme. Vyložím. Já jsem zvědavý, kolik teda nakonec ještě dostaneme do plusu, protože každá korunka, neboli každé euro se nám nyní hodí, takže jsem zvědavý. Jako nebude to nic extra, ale jak říkám, každé euro, je zakázka dokončena, ale podívejte na to, to je moc hezký, tak to bych nečekal, 2258. No, když vezmete, že vlastně 3000 máme za zakázku, minus ta lišta, čili dejme tomu nějakých 2,7, tak to máme skoro 6000, které vlastně jsme takhle vydělali. No tak to je paráda. To jsem spokojen, protože upřímně to jsem nečekal. Takže vypadá to, že poté, co splatíme přes noc nájmy a úrok Nilsovi, tak bychom nemuseli dokonce být v mínusu. To musím tady opatrně. Tady nenechám tu vlečku na plotě. Takže dobrá zpráva. No, já se teďka teda vrátím na statek. Uklidím
techniku, to znamená ještě zajdu pro kombajn, uklidím kombajn a přihlásím se vám v podstatě před spaním, aby jsme se podívali, jestli dorazili ty penízky za zakázku a posuneme se do zítřejšího dne. Jak jsem slíbil, tak se hlásím, vidíte, máme něco před 10. hodinou večerní, tedy před 22. hodinou. Já už jsem všechno posklízel, veškerou techniku, takže pojďme si to posunout, tak jak jsem slíbil, ať jste u toho. Tak, dáme si spaní třeba do 8 hodiny, no aspoň vidíte, kolik nám vezmou ty nájmy. A samozřejmě úrok z půjčky 5000, kterou máme od Nilse, to nás bude také něco stát. Už je to tady, 16, úrok 838, náklady a tisícovku už se nestihl. No, každopádně máme 4135, takže z obávané nuly nebo minus, o kterém jsem si myslel, že by mohl být, máme ještě plus 4000, což je dobrá zpráva, protože eventuálně pokud bude něco potřeba ohledně toho našeho chleba a té pekárny, tak můžeme pořídit. Já asi co budu potřebovat, tak určitě koupit nějaký vozík nebo nějaký podval, prostě něco, v čem budu vozit materiál do pekárny. Uvidím, ještě uvažuji o tom, že buď bych třeba mohl navážet škodovkou, že bych koupil nějaký přívěs za škodovku. Eventuálně mám tady třeba tenhle ten přívěs, že bych se zbavil kamení a mohl bych vozit tady. Ale mám obavu, aby to nebylo malé, třeba na nějaký palety s něčím jako droždí a podobně. Takže nejdřív to obhlídnem a uvidíme. Spíš bych asi koupil nějaký podval přímo třeba za traktor a jezdili bychom s traktorem. No, uvidíme. Já se teď chci podívat tady k našim kravičkám, jak jsou na tom, tak vidím, že zatím vypadá, že mají všeho dost. Je to tak. Podíváme se ještě, jak jsou na tom ohledně mléčka. Jak to tady máte, holky? Tak mléko tady 1907 litrů. Takže něco málo přibylo, ale samozřejmě v množství, v jakém je mám, tak ještě toho mléka není tolik. Už ale mají i močůvku nám dělají a tady už se také hromadí nějaký ten hnůj, nějaká ta mrva. Takže kravičky produkují, no a já teď přemýšlím, jak se vydat do té pekárničky a taky jestli vůbec bude nějaký ten vozík do 4000, čím zase nemůže mít úplně na nulu. No, tam se na mě dívá kolo samozřejmě, to by byla varianta, ale to si myslím zbytečně pomalá. Já to udělám tak, já tady mám volnou 80, tak prostě vezmeme si 80. Nakonec, byť jsem původem pekař, tak aktuálně jsem zemědělec, tak tam prostě přijedeme traktorem, ono se nic neděje. Tak. Teď jenom odtud vyrazit a nic. Nezlikvidovat. Jsem si tady dobře. No, já projedu kravínem, teď to je jedno. To ničemu nevadí. Tak. Dobrý. A je to za supermarketem doprava. A na benzínové nebo čerpací stanici se mám zastavit pro klíče. Takže nejdřív zastavím ještě tady klasický u včeliček, jak je mým zvykem, protože se chci podívat, jestli už doplnili tuhle tu paletu. No, tak téměř ano, už má 394 litrů a kompletní má 400, takže makají holky, makají. Samozřejmě mi potřebujeme 1000, to znamená, že ještě zdaleka nemáme tolik, co potřebujeme, ale je to svým způsobem vlastně už poslední věc, kterou potřebujeme ke splnění toho dalšího úkolu, toho velkého balíku těch úkolů. Takže je na to ještě čas. Vidím, že řepka stále ještě není. No, tak je to teda čekání dlouhé. Nějak se jí nechce dozrát. Já už jsem myslel, že už to dneska bude a že už dneska bych se mohl vrhnout do sklizně. No ale zítra už si myslím, že stopro
by to mělo být, no. A tady už se nám zelená, výborně. Tady už se nám zelená čirok. Tak pojďme se na něj podívat, jak to vypadá s naším čirokem. Tak roste. Bonus 75%. Plevel by být neměl, protože je pooráno, takže to by plevel být neměl. Ale určitě bych se dneska pustil ještě do toho druhého hnojení, protože pohnojeno, vidíte, máme 54-55%, to znamená ještě jednu dávku hnojení to bude chtít. A z hlediska k velikosti pole si myslím, že ten čirok nám postačí a ještě by nám mohlo zbýt pro naše slepičky, takže uvidíme, jestli to vyjde tak, jak si myslím. Tak se tedy točit a razíme dál, protože to byla jenom kontrola polí, ale hlavní úkol dnešní je jiný samozřejmě. A já už se nemůžu dočkat té pekárny a samozřejmě to až ji rozjedu, ale to ještě nějakou dobu potrvá, než rozjedeme pekárnu, protože budeme muset nejdřív pořídit všechny ty suroviny, které jsou na výrobu chleba potřeba. Tak, No, nevadí, nic tam nejede, tak se tak toliko nestalo. Já to tady zaparkuji a pojedu vyzvednout klíče. Tak, tady zaparkujem. Tak, a já jdu teda pro klíče. Klíče máme, takže můžeme. Můžeme vyrazit. A podívat se, proč nejedem už. Takže tady ještě dáme přednost, je, to je zrovna provozu, když chceme jet. Tak šup, dobrý, teď už můžeme. A mělo by to být tady, jak je ta žlutá dodávka. A tady hned za obchodem prý. Aha, tak tohle, že by bylo ono. No, tak to vypadá luxusně, co říkáte? Parádička. Říkali, že je to starší pekárna, městská pekárna, takže vidíte, je to hezký. Tak se tam pojedeme podívat. Tady dokonce je ještě nějaké hřiště, nebo co to tady je? Jo, akorát je zavřeno. Dá se to nějak zvednout. Hop, a jo, dá. Dobrý. Manuálka. OK. Tak, můžeme nastoupit i z druhé strany. Tak, paráda. No. Tady je dokonce nějaký stánek. Tam se taky zajdem podívat. Tak, čekejte. Dáme to třeba sem. Tak. Vystoupíme. No, než půjdem do té pekárny, tak já se jdu podívat nejdřív, co je tady. Než to ne. Jo, pozor, tady se něco grilluje. No jo, tak tady je občerstvení, no tak se můžeme dodávat čerstvý chlebíček, úplně čerstvý, tady se můžete posadit, odpočinout. Tady dokonce záchody vidím a dětské hřiště, proto. Tady také lavičky. Pískoviště, skluzavka, houpačka, no paráda. Takže tady si myslím, že taky bude nějaký odbyt chlebičků. No a pojďme do té pekárny konečně, pojďme se na to podívat, jak to vypadá. Já si to nejdřív obejdu. Aha, komín, no. Tak uvidíme. Dobře, tady nějaký kontajnery, prázdné přepravky, pytle něčeho. Nevím čeho. Tady je nějaké dřevo, takže patrně se bude topit dřevem. Palety. Nějaký nádobí. Jo, tady se dají nařezat. Nařezat to dřevo, takže myslím si, že už je jasné, že tady se bude topit dřevem. Tohle je zřejmě na vodu.
Vypadá to tak. Osvětlení. Dobrý. Tak jo, tak se pojďme podívat, jak to vypadá v té pekárnice. Tak, pojďme na to. Tak to vezmeme tady tudy. Jestli půjde ten klíč. Jo, jde. No, tak podívejte na to. To je paráda. Moc hezké. To je perfektní prostředí. No. Tady dokonce... Jo, aha, tady budeme dávat ty jednotlivé suroviny. Chápu. Tady se nám potom bude odkládat chlebíček. Výborně. Jo a tady jsou ty pece, no takže skutečně, jak slíbili, tak nám to prodávají opravené, uklizené a otestované, že to skutečně funguje. No a pojďme se podívat, co my vlastně tady budeme všechno potřebovat. Tak, já už to mám v tabletu a pojďme se teda společně podívat, cože to budeme potřebovat. Takže na výrobu těsta budeme potřebovat samozřejmě mouku, to je jasné, vodu, tohle je sůl a tohle je droždí, takže taková klasika. No, takže mouku si musíme zajistit. Sůl a droždí, to je možné nakoupit v supermarketu, jak jsme jeli kolem. Teoreticky mouka by tam koupit šla také, takže uvidíme, domluvíme, zeptáme se. No a potom, když chceme péct chleba, tak potřebujeme samozřejmě to těsto, ale pozor, potřebujeme i dřevo. To znamená, že i dřevo a musíme si všechno zajistit sami, protože to, co je tady, tak není aktuálně možné používat. Takže z tohoto pohledu budu teda potřebovat si zajistit dřevo. Tak to se domluvím s místním lesním závodem, že bych si nějaké dřevo eventuálně i natěžil. Něco bych snad porazit uměl motorovou pilou. Takže jenom bych pořídil motorovku. No a něco bychom si tedy sem na toto pení dodali. A budu potřebovat teda mouku, droždí a sůl. Droždí, sůl, to je obchod, to je jasné. No a tu mouku já se ještě budu muset domluvit. Já jsem zkoušel ve vedlejším městečku tu pšenici, ale bohužel nemají volnou. A navíc já bych potřeboval na pšenici samozřejmě potom ještě mlýn, že jo? Takže to už by se mi dost prodražilo si pronajímat ještě mlýn s mlynářem, takže já si myslím, že když pro začátek nakoupím mouku v supermarketu, takže to bude v pohodě. A pak, aby jsme si zlepšili výnos z hlediska výroby, tak pak samozřejmě vypěstují vlastní pšenici a nameleme a určitě to vyjde lépe, i když zaplatím pronájem toho mlýnu, protože nameleme nějaké větší množství, pak si to tady někde jenom uskladním a v podstatě budeme postupně odebírat. No, ale na začátek samozřejmě nejde všechno, takže teďka zpočátku, jenom aby jsme rozběhli tu výrobu a to pečení, tak teďka ty věci v podstatě nakoupím. Tak, co bude tedy úkolem ještě teď a co bude úkolem příště? Určitě příště bychom se podívali na to palivové dříví, čili ty stromy, protože bez toho samozřejmě nemůžeme nic upéct. A teďka bych sednul do traktoru a zajedeme se podívat do obchodu, jestli by byl nějaký vhodný vlek, nějaká vlečka nebo něco, na co bychom mohli naložit suroviny, které budeme potřebovat. Jo, tak počkejte, kam já to dám? Někam na parkoviště nejlíp asi. A jdeme nakupovat. Tak, pozor, někoho nesrazíme. Tak, dobře, dává nám přednost. Kam to dáme? S traktorem, kde se tady může? Já to hodím sem. Tak. Na vida. Tak opatrně, dnes boříme plot. Tak já myslím, že takhle to stačí. Nečouháme moc. Tak. Vystoupíme. Tak. Zavřeme si dveře.
Tak, ať nám tam nikdo neleze. No a jdeme nakupovat. Máme celkem zajímavý seznam. Já to zatím vezmu po menších množstvích, nebudu hned z počátku megalovan, protože penízku moc není. Takže nakoupeno máme, vzhledem k tomu, že tedy vidíte s účtem to pohlo, tak já jsem si ještě domluvil, že si zatím půjčím vlečku. Dobrý, můžem. Tady naproti, tam to máme vyskladněný. Navozili nám to tam právě z toho důvodu, že tam budu mít nachystanou i tu pronajetou vlečku. No, takže si to naložím. Ano, vlečku už vidím, ta už je tady. Jak se tam dostat tady? Dobře. Jo, tady už vidím, že máme, co to je, mouka asi. Tak, připojíme. Výborně. Tak, teď můžeme vypnout motor, protože teďka budeme hlavně nakládat. Já tady seberu ten první balík. Ano, je to mouka. Já jsem vzal té mouky zatím jenom balíky dva. Čekajte, jak já to tam budu dávat, aby jsme to měli nějak vyvážený. Protože jeden ten balík té mouky stál 500 euro. Vzhledem k tomu mému účtu jsem to nechtěl zase úplně kupovat do zásoby, aby jsme pak nezjistili, že nemáme vůbec žádné peníze. Tak já už mám naloženo, takže ještě jednou si to můžeme zopakovat. Tady máme vodu, tady máme sůl, tohle a tady to, tyhle balíky, to je sůl. Tady jsem tady koupil 4 krabice droždí. Tady máme přepravky, tady máme ještě další přepravky, no a tady máme 2 balíky té mouky. Takže uvidíme, já si myslím, že na to vyzkoušení to úplně stačí. Pak teprve budu tedy řešit, jakým způsobem tedy nakoupit, když jsme bez peněz, vidíte, máme 1300, ale já předpokládám, že než rozběhneme výrobu chleba ve velkém, tak už budeme mít penízky z těch zakázek pro město, takže tam pak není problém udělat nějaký větší nákup. Jsem domluvený s obchodem, že nemají problém mi toho přivést třeba kamion. Takže uvidíme, že bychom v době, kdy se podaří třeba vydělat nějaký větší peníz, že bychom udělali nějaké zásoby. Ono přímo v té pekárně se skladovat nic nedá, tam jenom na tom dvoře, takže eventuálně pokud bych chtěl skladovat, ještě bych musel si nechat postavit nějaký jednoduchý přístřešek pro skladování, ale já si myslím, že vzhledem k tomu, že obchod máme za rohem, tak to zatím s tím skladováním nebudu nějak přehánět, zatím prostě vezmeme to, co budeme aktuálně průběžně potřebovat. No, já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo stačit. Zaparkuju tady, vypnu motor a rozloučím se s váma. Já vám moc děkuji, že jste dneska tady opět se mnou byli, že jste byli u toho. Jsem si tady historicky převzal pekárničku a můžu se opět pověnovat svému původnímu řemeslu pekaře. Budu rád, když dáte like pod video, abych věděl, že se vám video líbilo. Připojte klidně nějaký komentář, kdo nemáte, dejte odběr. A děkuji všem odběratelům, kteří na kanál přibyli a děkuji všem, kteří své odběry drží, protože tato podpora odběrem, lajkem, sdílením, případně třeba i nějaká ta finanční podpora odkazem, to je pro mě to největší povzbuzení a největší přínos pro můj kanál. Takže mějte se moc hezky, já vám ještě jednou děkuji, popřeju vám, ať se vám na vašich farmách daří tak, jak se daří tady mě jako Tondu Kláskovi. No a budu se těšit jako Tonda Klásek zase s váma tady u příštího videa z Friligu. Ahoj!